Čau.
blbě a už mi vybavilo tady nevěřoval, vole. Kámo, že bych byl tady po tom autíčku skurvený, vole, tak vám snímám, vole, kurva. Kámo, že bych nebo na šestí, ale mě zima, jak smrti. No, to piči, kurva. Bych dobře nefotil. Možná, když to auto jede, vole, ale se cítí prostě tak 5000 světel, tak možná. Potřebuji chcát. Počkej.
odebírejte Autafakci. Autafakci. Přesně. Lajkujte nejlepší kanál. Bude tam auto z téhlete. Děkuju, hoši. Jasný. Roďas. Zdravím, Roďase. Taky zdravím. Petr Pladý. Hey, baby, baby. Tak čau, Pepo. Skvělej, skvělej sraz. Je dobré, je tady to hodně. Je tady to hodně, no. Takže krásný. To jo. Povozím tě tady. Jo. Mám s tebou objíždět jako kolečka, nebo chceš jet tam mezi lidi? No, klidně kolečka. Jo. Tam jo. Jo. Ty vole, mě zabijou tady policajti. Teď je vyblikej. Nemůžu, to nevliká tady to auto. Zdar! Kámoči. Lukas! Hej, pojď ze nás! Vůbec, kámo, to je nízký. Takže nemůže to zdar. No nemůžeš. Ty vole, to nejde. Města. Vůbec. Já jsem na srazu tady, že jo? Tak čau. Čau. Oni se stoupili tady, že nemůžou jít. No jsou, no. Takže kudy mi pojedem teď? No, to tady tu lidi. Já. Kuci, kuci, to je starý auto, tomu se nedává. Já to mám taky. Fak? Jo. A co v tom máš? Já mám 1.6 GTDčku. Hezky, já taky. Děkuji. No, všechny kola. Děkuju. Tohle je bomba. Dobrý fakt. Jo. Je. Čau! Ty spíčo, smíjáci. No, tak stává se, no. Tamhle je pick-up. No, je tady pick-up. Skyline. Krásný. Tak díky moc za projížďku. Úplně za nic. Thank you.
Thank you.
si světlo já, vole. Thank you.
Fuck it.